Máte dostat kochleární implantát? Co si myslíte, že je nejdůležitější vzít v potaz? Je to, jak dobře budete schopni s implantátem slyšet. Říkáme tomu sluchový výkon. Jak lze dosáhnout co nejlepšího sluchového výkonu? Všechno to začíná u elektrodového svazku kochleárního implantátu, který se zavádí do hlemýždě ve vnitřním uchu. Elektrodový svazek musí být dostatečně dlouhý pro stimulaci po celé délce hlemýždě, abyste mohli slyšet plný rozsah zvuků od nízkých až po vysoké frekvence. Představte si klavír, u kterého by chyběly některé klávesy. Neznělo by to hezky. Je toho ale potřeba víc, abyste dosáhli vynikajícího sluchového výkonu než jen tohle. Musíte zvuky slyšet přesně a se správnými tóny. Jak to uděláme? S technologií, které říkáme Fine Hearing. Co Fine Hearing provádí? Převádí zvuky kolem vás tak, aby jim váš mozek porozuměl. Nedělají však všechny kochleární implantáty to stejné? Ano, dělají, ale ne jako Fine Hearing. Fine Hearing umožňuje vnímat i hluboké basové tóny a tím dosáhnete daleko přirozenějšího poslechu. Je to jako přejít od starého gramofonu k modernímu hi-fi systému s prostorovým zvukem. A ještě je tady jedna další věc, která se podílí na sluchovém výkonu. Elektrodový svazek musí být jemný a flexibilní. Proč? Protože hlemíšť obsahuje velmi jemné anatomické struktury a vy nechcete, aby se při operaci poškodili. Poškozené struktury hlemíždě mohou přispět k horšímu sluchovému výkonu. A myslete i na budoucnost. U nepoškozeného hlemíždě bude pravděpodobně snazší využití jiné pokrokové léčby v budoucnu. Které tři vlastnosti vám tedy umožní s kochleárním implantátem slyšet co nejlépe? Dlouhé elektrodové svazky, které zvukem pokryjí celou délku hlemíždě. Technologie Fine Hearing, která umožní vnímat zvuky co nejpřirozeněji. A velmi jemné elektrodové svazky, které pomohou ochránit citlivé struktury v hlemíždi. Říkáme tomu zkráceně triformance. Implantát je na celý život. Rozhodněte se správně. Buďte s námi v kontaktu medel.com/kontakt.